Z CafeKix, Maržas, vítám vás u dalšího videa. Máme tady další slíbený case opening z Critical Opsu. Čověč, těch už je, že? Ano, nic nebudu to zdržovat, pojďme rovnou otevírat další caseku. Tak jo, aspoň nějaký XDčko, mně je to jedno, ale nějaký XDčko bych prosil. Prosím, prosím moc, byl jsem moc hodný. O, duplikovaný skin, super, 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 takže lidi, konečně mám kompletní všechno. A my jsme vyhráli v lolku, super. Tak jo, pokud se vám case opening klip, budeme zapomenout dát like, odběť, komentáře a se na vás budu těšit dalšího videa. Zatím, skipy kicks, mrželzo, čas práci.